Dobrý den, zdraví vás Radek ze CGS. A možná si říkáte, na co jsem to sakra kliknul. Ano, můj vzhled je poměrně atypický, řekněme, vůči tomu, co jste normálně zvyklí, teda tohle tričko jste už asi viděli. Ale tyhle kalhoty, které jsem ukazoval na jednom geektalku, odkaz v popisu videa, tak jsem říkal, že je budu občas používat. Ano. A proč jsem takto oblečen? Protože se podíváme na unboxing týhle bedny. Takže, podíváme se dovnitř. Tato krabice mi na stole leží už přes týden, protože jsem neměl čas. A je to Duel měsíc. Je to měsíc Duel a toto je anime verze. Když tak zkus tu krabici trošičku zvednout a tě vidět jako to, ne, do středu. Jo, donitř, takhle. Jo. Je to měsíc Duel a toto je anime Loot Crate z měsíce Duel. Takže se podíváme, co máme uvnitř. Tak, první je tričko. To je Godzilla versus někdo. Japonský Iron Man, pokud se nemýlím. Tohle to je, jak už samotný název anime Loot Crate vypovídá, bude hodně asijské lomeno japonské tematicky. A velikost je přesně, kterou jsem objednal, což je super. Tak, to je tričko. Co zde máme dál? Máme tady Super Fight The Anime Deck 2. Takže očividně byl anime deck 1 a udělali číslo 2, protože to bylo asi hodně oblíbený. Podíváme se, co je vevnitř. Už trefím správnou díru, tak. Let's číset. Tak, ano, tady je popis. Od Mewtwo pro až po Hello Kitty anime deck 2 přidává 100 nových anime inspirovaných charakterů a schopností do Super Fightu. Hra absurdních argumentů. Tenhle deck karetní hry se dá hrát sám o sobě anebo zamixovat s ostatními Super Fight decky. Vemte své přátelé a začněte duelovat. Tak to jsem fakt zvědavý, protože o tomhle jsem nikdy ani neslyšel. Tak jsem fakt zvědavý na to, jak to bude vypadat, protože já předpokládám, že to bude něco jako když jsme za mlada hráli přebíjecí karty s loďma nebo s autama. Se podíváme. Prej 100 karet, vypadá to fakt jako 100 karet. Měrně hodně tom toho je. Krabička je již prázdná. Super Fight. Tak. Na pozadí všech kartiček je napsaný Super Fight s různýma ikonkama, takže máme tady modrou ikonku, fialovou vykřičník ikonku, je tady bílá, pár jich tam je jenom dvě, tři dokonce slovíčkem a to bude vlastně indikovat, jestli je to síla nebo hrdina nebo takové věci. Tady máme pravidla. Pravidla jsou psané v angličtině, což nám nevadí. Takže Mewtwo Pokémon. Další náhodná karta. Kendo Team, nevím z čeho. Tsundere. což je vlastnost charakterová. Armed with Excalibur a podobný. Takže to, po přečtení pravidel by to mohla být zajímavá hra, takže jestli u Majka, hele, Howl's Moving Castle, to má DVDčko dokonce tady. OK, bílý karty jsou prázdný. Dobře, takže když bude u Majka další lanka, nebo bude nějaký delší livestream, kde budeme víc lidí v jedné místnosti, tak tam tohle můžu vzít. Takže kdybyste chtěli vidět mě, Majka a další lidi třeba, co by tam byli tohle co hrát, tak rozhodně napište do komentářů, já jsem fakt sám zvědavej, jak se to hraje. To bude rozhodně zajímavá
záležitost pro všechny účastníky i pro video. Co tu máme dál? Ace Attorney Phoenix Wright. Tohle to je, Phoenix Wright je právník. To anime s ním jsem neviděl, ale tohle vím. A je to od Capcomu, je to speciální, tohle je Loot Crate Exclusive, takže nikde jinde tohle, než v tomhle Loot Crate tu sehnat nejde, pokud to někdo teda nepřeprodá. Bohužel, při převozu, respektive při balení, to bylo poškozený, tady vidíte, že je to zamáčký dovnitř, takže to je poměrně špatně vyndat. Není to úplně nejtvrdší papír, papírový balení, ale dobrý, tak. Stali jsme se dovnitř a uvnitř je kufřík. Tak se podíváme. Kufřík je taky promáčknutý malinko. Jej, to je škoda. Nevadí. Ale v kufříku najdem, když ho otevřem, jdeme vnitř. Je to držák na karty. Kufřík, do kterého si můžete dát dvě platební nebo jakýkoliv jiný karty. Takže to je taková malá, dokonce to má funkční držátko. Mám vlastní kufřík. OK, samozřejmě zpředu, nevím jestli je to vidět, je znak Ace Attorney Phoenix Wright, což je trademarkovaný dokonce a je to anime. Jdeme dál. Tady vidím nějaký zajímavější věci. Tohle je opět Loot Crate Exclusive Yu-Gi-Oh! Anime. A kde to má spodek? Ty vrše, tady. Tak uvidíme, co to bude. To je další z anime, co jsem ještě neviděl. To jsou ponožky. Jo. Takže to otevřem tady. Nožem vždycky od sebe, nikdy k sobě, jo? Takže dělejte, jak říkám, ne jak dělám. Je to nebezpečný, můžete se zranit. Já jsem se takhle zranil mnohokrát. A stále tak dělám. Stále tak dělám, protože jsem nepoučitelný. Ale aspoň už můžu vinit sám sebe, protože jsem na to dost chytrej. Tak. Ponožky. Yu-Gi-Oh! Je tam 1996 Kazuki Takahashi, neboli pravděpodobně tvůrce týhle mangy lomeno anime, pokud to měl mangu, případně povídky, jestli to byly. Což je vtipný, protože já ponožky nenosím, takže to bude jenom ležet u mě ve skříni, pokud to nebude chtít třeba tamhle bratr. Nebude? Nevím, žlutý ponožky jsem ještě neměl. Žlutý ponožky ještě neměl, no, tak je může nosit. Jej. Tak, pak je tady věc. Teda se mi vůbec nelíbí, ale skutečně tady je. Je to kšiltovka. Hustý. S velmi rovným kšiltem, což já absolutně neuznávám. Můj bratr má jednu takovouhle kšiltovku, takže to pravděpodobně připadne jemu. Takže já mám Nike čepici, Česla čepici a obě to jsou klasické kšiltovky. Tak krátko, musíš modernizovat. Se zahlým kšiltem. Musíš modernizovat. A toto je JoJo's Bizarre Adventures anime. A je to čepička, tady vpředu je vystužená, aby se neohla při převozu. Tak, dám si ji na hlavu. A to bude poprvé a naposledy v životě, co si vezmu rovnej kšilt. OK, takže ano, rovnej kšilt. Mám anime kalhoty, na kterých je postavy z Dating Simu hry anime na Steamu. Hatoful Boyfriend se to jmenuje. Jsou tu všechny postavy ve své lidské formě, jsou tu dokonce i ve své ptačí formě. Takže to je fakt super. Mám na sobě tričko z Ahry, z League of Legends, a na hlavě mám rovnej kšilt z JoJo's Bizarre Adventures.
protože můžem, a tohle je skutečně krásný unboxing. Takže teď to sundávám a v životě si to na hlavu nevezmu. Děkuji. Tak, dále tady máme přívěšek. To je skutečně přívěšek a podíváme se, co ukazuje, respektive co je to zač. Tak na přívěšku je plastový cosi, což vůbec nevím, čemu může sloužit. Pravděpodobně něco souvisící s tím anime. A tady máme, je to přívěšek Lud anime, vzadu je znak. Vpředu jsou dvě pěsti a pod nimi je nekonečná osmička. Takže absolutně nemám tušení, z čeho to je. Jestli někdo má, tak to napište. Samozřejmě fotka bude tady zvětšená, abyste viděli přesně, jak to vypadá. Teď to zatím uklidím. A jestli nikdo nepozná, z čeho to je, tak to pravděpodobně z ničeho není, nebo nikdo prostě netuší, z čeho to je. Já si dneska zagooglím. A prostě, nebo se můžem vlastně podívat na Ludkej, co to bylo. Tam je to přesně napsaný. Takže to tak zavřem. Tak, dobrý. Tady. Dále, co tu máme? Máme zde plakát. Dvoustranný plakát. Dokonce dva. Takže, na jedné straně... Ne, to je jeden furt. Aha, on je velký. Aha. Takže, tak se nevidím dobře. Tohle je Illustration by Stephanie Ku. Takže to je nějaký fan art udělaný. Je to hezky vidět. Je to pěkně vidět, super. Tak a z druhé strany jsou ukázány všechny věci, které jsou v Duel Loot anime Kreitu. Takže tady se můžeme podívat, že tady máme kartičky do Superfightu, ten kufřík, čepici, to je přívěšek na telefon. Ty jsou hodně oblíbený v Japonsku a Asii všeobecně, v Evropě jsem to nikdy neviděl. To se prostě, jsou jakoby lucky charmy. A je to prostě duel, exkluzivní. Takže to není z žádného anime. Triko a ponožky. Takže tohle byl Duel Loot Crate. Ještě se podívám, jestli tady něco nemáme vevnitř, ne. Takhle vypadá krabice uvnitř. Pěkně. Pokračuje téma až na spodek. Takže toto byl březnovej, nebo Duel Loot Crate Unboxing a moje nějaký názory k tomu, co jsme tady dostali. Plus dotaz, jestli byste chtěli vidět tuhle hru. To je vše, děkuji vám, teď vám tady poběží slideshow věcí, close-upů na všechno, co tady v tom bylo, plus obrovský obrázek toho plakátu. Bude na výšku, takže po stranách budou obrovský černý boxy. To je vše, uvidíme se u dalšího videa. Nazdar!